Studenti Tachovského gymnázia si připomněli události spojené se 17. listopadem. Stalo se tak prostřednictvím školní akademie, která je pro zdejší gymnazisty tradiční záležitostí už mnoho let. Ve své obvyklé podobě se ale tentokrát konala po několikaleté přestávce. Což znamená, že je zpátky tady ve Mži, že tady máme hosty, máme tady představitele města a další přátelé školy. Tu tradici přerušil covid a potom zase to, že nebyl vlastně sál k dispozici. Takže tahle je první taková jako po letech zase echt. Samotnou přípravu měli na starosti přímo studenti, konkrétně tedy demokratický studentský parlament, který při škole funguje a kterému tady říkají dement. Je to celé na studentech. Tentokrát teda opravdu od prvního do posledního, to je záležitost dementu. Zařizovali úplně všechno od domluvy s městem, zajištění sálu, kde potom je teda jenom podpořila rada rodičů finančně, ale jinak všechno domlouvali oni. Studentská akademie je vlastně o tom, že si škola připomíná svátek studentstva, svátek dne boje za svobodu a demokracii. Takže se tady vracíme vlastně k 17. listopadu 1939, k 17. listopadu 1989, ale vždycky se připomínají i jiná historická výročí, takže objevuje se třeba v těch výstupech studentů Milada Horáková, Jan Palach, srpen 1968. Takže taková historická témata, která nějakým způsobem jsou důležitá a která i téhle generaci nějakým způsobem mají co říct. Co to je? Nožičky, to se hodí tolik lžičky. No pozor, to nejsou ledajaké lžičky, to jsou lžičky z umělé hmoty. Lehké, ohebné, pružné. To jsou lžičky, které vyvinuli výzkumníci z NDR. Zapojila se každá třída, zapojili se v každé třídě minimálně polovina žáků, což nás určitě těší, že zájem o vystupování na akademii je velký. Na pódiu Kinamže se v rámci programu tančilo, k vidění byly například i scénky s názvem Stroj času či Zlatý kolovrat. Další třída připomněla nejznámějšími scénami legendární film Pelíšky. 5B pak se hrála podle autentických vzpomínek, co se dělo v době sametové revoluce v Tachově. Tak se nám ukažte naše kavalérie! Já! A může další! Já! A to nejlepší nakonec? Já! Ježiši Maria! Tak mi z toho uletěl! Maruško, vstávej! V rámci akademie si mohli zájemci přečíst také sametové noviny. Speciálně pro tuto příležitost je připravili studentky gymnázia Eliška Anna Merglová a Nela Houšková. Je tam teda hlavně o tom 17. listopadu a je to teda obecně to teda zaměřené na Tachovsko, o tom, co se vlastně dělo tady, protože my častokrát mluvíme o tom, že jsme prostě jenom komunistická část a nic se tady vlastně nedělo, což ale není pravda, a tím jsme vlastně na to chtěli ukázat, že i tady byli lidé, kteří nějakým způsobem se na tom podíleli a pomáhali nám. Informace jsme scháněli různě z učebnic, ptali jsme se pamětníků, máme tam dokonce i rozhovor s jedním pamětníkem a většinu fotek, co máme, tak nám poskytl pan Santner od pana Štrobla, což jim strašně moc děkujeme, a ještě jsme dostali spoustu krásných zdrojů od Teresky Váchu. Jak už zaznělo v úvodu, studentskou akademii konanou při příležitosti 17. listopadu mívá zdejší gymnázium každoročně. Důležité historické milníky si tímto způsobem hodlají připomínat i nadále. Myslím si, že by se na takovéhle události nemělo zapomenout, protože přece jenom je to kus naší historie. Někteří lidé za nás položili dokonce život, abychom my se tady měli tak, jak se máme teď, a myslím si, že je opravdu důležité si to připomínat.